A kdo? A teď jsme se už ošmatali. To je Láďa určitě. Už jsme se ošmatali všichni navzájem. I guess. Kdo to je? Jak jsem měla zvazený oči, tak já jsem najednou šahala na někoho a teďka jsem vůbec nevěděla, kdo to je, protože jsem řekla, tohle Barča nemá na sobě ani Laduška. Já jsem podle oblečení poznala, že to není žádná z holek. No dobrý, už to sundejte, prosím vás. Oj! Marek. No to čak. Hej, dobrý ráno. Aha. Cože? Ahoj. Ahoj. Já jsem přišla se vyjádřit, abych měla taky nějaký prostor, protože mi bohužel nebyl poskytnut. Čau. Ahoj. A když jsem chtěla už vlastně něco říct, tak to bylo z nějaký strany vždycky přerušený, abych třeba nedělala nějaký zbytečný problémy. Já teda chci říct, já tady nejsem jako z důvodu, abych tady dělala nějaký rozbroje nebo to, ale jako pokud se tady to všechno řeší, tak já jako ráda k tomu třeba řeknu nějaký svůj názor. Já si myslím, že se k tomu musím prostě nějak postavit, protože mně přijde, že Marek si neuvědomuje, jak mě to moc zasáhlo a to mě asi na tom nejvíc mrzí, no, že on si to prostě neumí uvědomit. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.